vidět v doprovodu závodnic i Dominiku Šabovou, která bohužel od tohleto mistrovství Evropy přišla, protože mistrovství Evropy standardně, nebo mistrovství Evropy mládeže standardně bývá v únoru. A Dominika Šabová na ně měla startovat právě v kategorii kata žen do 21 let a mezi tím ale to mistrovství bylo přeloženo z únorového termínu na tento červnový, no a Dominika dovršila toho věku 21 let mezi tím, to znamená, že přišla o tohleto domácí mistrovství a pamatuju si moc dobře, když se tu informaci dozvěděla, jak to obrečela. Máme to samozřejmě taky líto, protože v této kategorii žen do 21 let jsme neměli žádné zastoupení. Ale teď už se pojďme věnovat zápasu v finále mistrovství Evropy plus 68 kg žen. První bod v zápase zaznamenala Srbka, ale teď Španělka kopem na hlavu otáčí skóre. 3-1. Pro Španělku rázem. Vidíme srbský fanoušky. Tady bod zase pro Srbku, která bude snižovat. Tři dva. Stále na začátku utkání. A je to tam. Nejprve vyletěl jeden praporek, pak jako support praporek druhého rozhodčího a to stačí k tomu, aby byl přidělen bod. Nebo v tomto případě 3 body za kop Uramavashigiri. Takže Španělka věří svým kopům a ono se jí to daří. Už dvakrát kopla za 3 body. Teď si připisuje bod za úder. A zvyšuje skóre na 7-2. To je v celku unikátní takovýto výsledek ve finále mistrovství Evropy, kde většinou bývají ty utkání svázané taktikou. Tady tentokrát zase bod pro srbskou závodnici. První bod nebo první technika sice byla od španělské závodnice, ale ta nebyla vyhodnocena, tam chyběl podle mě vzdálenost správná. Se nedotkla úplně dobře. Když to Srbka už jo. A tady byl kop ze strany Srbky, no a máme tu drama. Další 3 body, snížený na 7-6. Jsme viděli 13 bodů do finále mistrovství Evropy. Nic, jdeme dál. Za to bude taky bez druhého ohodnocení. Zápas byl přerušen, protože jedna ze závodnic zůstala na zemi a se pokračovat nemůže. A tohle bylo pro červenou stranu. A rázem máme srovnáno 7-7. Tři čtvrtě minuty do konce zápasu. Španělka by měla využívat kopy, zrovna jsem chtěl říct, protože tím zatím vždycky bodovala v zápase. Rozhodčí ještě překontroluje, jestli se nejednalo o zvýšený kontakt. Nejednalo. 3 body na stranu Španělky a je to zase
o 3 body, 10-7, sledujeme divoké utkání. To bude možná ohodnoceno. Nebude. Půl minuty do konce. Tohle už bude braný jako neaktivita z pohledu Španělky, která byla potrestána poprvé v tomto utkání. Tohle bude bez bodu, jdeme dál. Posledních 10 sekund. Srbka musí. Tady máme znovu neaktivitu ze strany Španělky, která samozřejmě hájí svoje vítězství na hraně pravidel. Srbka musí dát 3 body a skoro se jí to povedlo. Tímto kopem a je konec. Nádherný zápas. Nejtěžší váze, kde za to nakonec putuje do Španělska zásluhou Marty Pascal Chico. Stříbro pak získala srbská závodnice Ivana Perovič. No a já se